Bando, vítám vás u dalšího videa na kanále chilipaprika.cz. Řekl bych spíš teda večerního videa, to si můžete všimnout i podle toho debilního světla. Bohužel žádný YouTube aparát tady nemám, lebo nie sú peniažky, mám hlboko do kapsy ty kokot. Ale co se dneska bude dít? Budeme ochutnávat papričky Capsicum Annuum, což můžete znát pod lidovým názvem jako beraní rohy, jsou to domácí papričky. A nenazval bych to jako challenge. Je to slabší odrůda, ale něco si k tomu řekneme, než to půjdem ochutnat. Tak jdem na to. Tak jo, co si k tomu povíme? Tady ty papričky jsou, ale zároveň nejsou moje. Vysvětlím. Minulý rok jsem zasadil tady tyhle papričky, Capsicum Annuum, beraní rohy, a vyrostlo mi několik sazeníček, řekl bych až moc. Některý jsem pěstoval já na balkoně, to znáte z minulé sezóny, to můžete najít i na YouTube kanále. A ty, co mi zůstaly, jsem dal tátovi, který to vypěstoval na zahradě, kde na ty papričky celý den svítilo slunko. Jde mi o to, že chci prostě ochutnat papričky, které jsem vypěstoval já na balkoně, kde na to cca 3 až 4 hodinky svítilo slunko, max. Někdy ani to ne. A chci ochutnat papričky, které byly na slunci vlastně celý den, pěstovaný poctivě na zahrádce. Jo, a ono to na těch papričkách jako půjde poznat. Takže rozdíl mezi tou samou odrůdou a druhem, mezi balkonovým pěstitelstvím a pěstováním na zahradě. O to se mi jedná, abych prostě zkusil ten rozdíl. Ochutnávka mé balkonovky už je v rubrice Ochutnávky a challenge tady na YouTube kanále z minulého roku. A tady je druhá fáze ochutnávky s tím rozdílem, že to je ta samá paprička, akorát vypěstovaná na zahradě a zavařená. Takže tati děkuji a jdem na to. Dobře no, tak já jsem si to tady z té zavařovací sklenice dal na talíř. Jdem to zkusit no. Ale poštipkává na jazyčisku. To je lahoda, ty vole. Štípe. Neštípe nějak úplně jako zásadně, že by tě to posadilo na prdel, jak jsem říkal na začátku. Je to slabší odrůda, ale ty vole, to je dobrý. A má tam super nálev, ty vole, dám si ještě jednu. Ty krása. Je to fakt super, no. Je to dobrý, je to dobře naložený do toho, jak to krásně štípe na tom jazyku, ale zároveň tak jako decentně, že se to dá sníst. Jde cítit, že to je pálivější než ta moje, protože jsem to měl na balkoně a fakt ty papriky nedostanou to, co by měly dostat od toho sluníčka a podobně. A takže štípe to více, ale je to úplně, že ty vole. Ty krávo. To je fantazie. To je fantazia.
Tak ještě jednu. Když si uděláte risotto, nebo knedlík s vajíčkem třeba, nebo chleba ve váju, cokoliv. Jakoukoliv prasárnu, ke které žerete okurky, tak si dejte toto, protože to je, že wow. Tři by stačily asi, ať si nechám něco potom k jídlu. Ty svoje papriky už nemám. Jako rýmičku to trošku spouští. Má to takový ocas, že to trošku štípe vzadu na jazyku, ale je to v pohodě, není to nic, co by vás posadilo na prdel. Je to fakt bomba. A ten nálev, ty vole, ten nálev, ten se ti povedl. Dáš? Ty kokos. Tak ten je ještě silnější, no, tak... Tak když tam je, vole, tak 30 paprik, vole, a všechno to pustili do jednoho nálevu naraz, tak... Jenom debil to může chlastat. Ty krásu. To je bomba. To je prostě šlágr. Tak jo, tak jsme si pochutnali. Papričky sežrány. Dal bych si ještě, ale seru na to, protože by mi pak nezůstalo k žádnému dobrému jídlu. A tady to si fakt jako, ty vole. Ne, seru na to. Tak jo, přátelé moji zlatí, tak ochutnávku máme za sebou. Já jsem nadšený. Říkám to vždycky. Naložená paprička v luxusním nálevu domácím. Paprička, která rozumně pálí, která není úplně, že by tě úplně odpálila někam do hajzlu, ale fakt rozumná paprička, je to fakt luxus. Já jsem snědl 3, furt mám málo, nejradši bych si dal dalších 10 třeba k večeři dneska, ale prostě je to prostě super. Silný odrudy, takový ty zmije jedovaty, ty se kterýma dělám challenge, tak ty jsou dobrý na koření, protože ti stačí špetka, ochutíš gulášek, krásně pálí, ušetříš rovnou papriku, protože ti stačí málo, je to super. Ale ty decentní papriky, když dobře naložíš, ty vole, to prostě nemá chybu, jako. To nemá chybu. Chceš se hádat? Hádej. Nemá to chybu. Jo, prostě bomba. Takže tohle byla ochutnávka papriček Capsicum Annuum. Lidově řečeno taky beraní roh. No a za mě asi všechno. Proto říkám, slabší papriky, nakládejte silný papriky, namelte na koření a budete spoko. Tak se mějte a čau u dalšího videa. Jo, jenom abych nezapomněl, kamarádi moji zlatí, nezapomeňte se kouknout na novou webovou stránku na Facebooku, čili paprika.cz. Najdeš tam veškerý info, hlavně teda o čili paprice.cz, ale i info o dalších věcech. Teď jsem tam třeba sdílel, že se bude konat čili festival a plechová huba v Českých Budějovicích a podobné věci. Najdeš tam prostě info o všem možným. A taky tam budeme dělat live streamy. Takže pokud sleduješ Chili Papriku YouTube kanál, sleduješ už i Instagram, tak se nezapomeň připojit i na facebookovou stránku, protože tam najdeš vlastně info propletený napříč úplně vším, co se děje v Chili Paprice a i mimo papriku.
Tak čus.